Záda. Protože já jsem, jakoby jsi tam měla záda, to když jsem jí tam poslala na to okolo, tak jsem se stihla otočit. Jo, čelo zvládne, to, jo. Jo, takže jako tam budeš posílat, rovnou si jako to vezmi. Najdám mě mimo bočnici. Jo. Jo, udělá to a klidně jí dej odměnu. Jo. Jo? Pro ní bude hodně na ten pítal, když to zvládne, tak. Fajn. Víš, okolo, okolo. Ty trneš na každé třikářství. No, nevadí, ano, v pohodě. Odložíme, uděláme 1, 2, 3, s tím, že prostě tady pošlou. Pošleš, zkus na něj nečekat, tady ona nemá problém, co udělat, jo, pošli, klidně si dej to čelo, když to stíhne, čelo, když si v tom jistíš, přitáhneš, když jí tady odmluví, jo, no, ale prohodí tam hrač, prohodí tam hrač, tak, když si odložit, vůbec si na mě sedla si, už, okolo. Krásně, výborně, super. Děláme speedy, co to bylo na té dvojce? Že? Prosím tě, mezi jedničkou a dvojkou furt čekáš, ještě tak prosím, že jsem. Zkus to zavolat dřív. Jo, zkus to zavolat dřív. Tak už si umět zavolat. Já metr, metr a půl třeba za ručnici. Jo, ať to není zase takovou. Jsem ráda, že to říká někdo jiný. Já dobře, ne, proto se ptám, dívej, na rovinu, já s těho psama taky jim tam mávám hračkama a vím, že nezareaguju, dokud jim nechám, jo, že jo. To vím, že mi na to nereagují, ale bylo vidět, jak ona tady pořád nechtěla jít do té autovky, to si dáš pozdě povel, to je jedna věc, ale pokud to před obličejem děláš nejna, a ona tohle tam taky provádí. Já se nesměji. Nebo jsi za chvíli. No jo, přesně. To jsem tak, povel. Okolo, okolo.
oko. Tak, výborně. Nedělej to. Okolo. Ale tohle přeš jako. Okolo. Pašanda. Ne, nedělej. Esi, lie down. Okolo. To je parchant. Ne, ona furt sleduje, když jenom je. Okolo. Esu se rozpojila. Běž okolo. Tak, pojď. Běž okolo. Paš. Běž okolo. Super. Paráda, tak potajte se, holky. Paša. Začneš tou třetí, tady o tuciu pošleš jakoby okolo, hop, pětka, do tunelu šestka. Jo? Okolo. Jak pak. Tak, výborně. Tak, prosím tě, my jako pošleme teďka ze zadu. Zkus na něm nečekat a počkej si až na pětce. Takže jak ji pošleš, zkus pak... Jež okolo. Okolo, esu, esu. Okolo. Jež okolo. Jež. Výborně. Esu. Super, okolo.